takže se kolikrát musím hecnout, abych se mu jako taky vyrovnal. Sokolovský zabiják? Je to tak. Jsem tě dělal na fotbal, Jirko, tak se nedivím, že hraješ. Vlastně jsem přišel vždycky na Kladno, tak mi jako věřili čím dál víc, jako že jsem si to jako uhrál. Takže jsi zadarmo šel, takže Kladno to vyhrálo, to byl jackpot. Já žádný jako talent od Boha jako nejsem, jako nějaký třeba kluci. A tak zavřel jsem hubu, ne, vlastně svým výkonem, že jsi vždycky byl šikovný a mě se slíbil už tenkrát, když jsi měl brýličky. To doufám, no. Tebe to láká i teď, ne, zobraný trošku dopředu někde, ne? No. Hrál jsem vlastně s Kylem Woodem, měl jsem prostě 18-20 minut, jako každý zápas. By mě zajímalo, co se zrovna tomu hráči honí v hlavě, protože mě by to třeba v životě nenapadlo. Abys byl jako víc tough. Jsem dal tak asi 3 hity za celou moji kariéru a jeden byl na tebe. Bylo hned první střídání, nahozené půl do rohu. Když jako nemáš tu size, tak musí být prostě rychlejší. Se asi někam nedostanu, no, maximálně budu tady jako navždy nakladně a nic jako z toho nedokážu jako vytěžit. Že jsem vlastně jako nedělal body, furt samý mínusy, nehrál jsem dobře, ale jako nešlo jim to nepřát. Mě to taky mrzelo, jak jsem vypadl z toho v Rakousku. Třeba kdybych tam byl, bych to dvakrát zkoušel a třeba by se to nikdy nevyhrálo. Jako. Je to branka, mezi Krujteň a Kubíka, jeho gol! Rána končí síky a Kubík otevřít oči. A Kubík vypálil 3-3! Čau Jirko, vítej u mě v podcastu Pod tlakem, děkuju, že jsi přišel a jsem moc rád, že jsi tady. Čau Ady, díky moc za pozvání a těším se na to. Já se tě na úvod hned takhle zeptám, jak se máš teď? No teď v pohodě, tak teď máme nějakou letní přípravu, začínám nějakým druhý týden, takže nic, co bychom neznali a zatím v pohodě. A s kým děláš letní přípravu, jestli se můžu zeptat? Tak mám nějaký věci z Finska a pomáhá mi Eddie Kregel, který ho taky dobře znáš a chodím ve skupince s Alšíkem, s Markem Alšarem, takže se tak jako trošku hecujem a je to dobrý s ním. Tak to je vždycky asi příjemnější, ne tu letní dělat jako s někým, než úplně sám, že máš někoho kolem sebe asi, ne? To určitě, hlavně je fajn na něj koukat na to Alšíka, už on je fakt docela stroj. Takže se kolikrát musím hecnout, abych se mu jako taky vyrovnal, takže já jsem jenom jedině rád. Ale ty jsi taky docela stroj, ne? Jsi nikdy neměl problémy úplně nějak s trénováním, ne? Neměl, ale on je fakt dobrý taky, takže se snažím se mu vyrovnat. To je dobře. A ledy zapojuješ, nebo zatím jdeš jenom teď? Teď jsem začal minulý týden a postupně budu předávat víc a víc ledů a začátek srpna vlastně začínáme, tak ke konci srpna tam dáme trošku víc ledů a bude to v pohodě. A nějaká dovča ještě, nebo už byla? Nebyla, ani asi nebude tenhle rok, protože máme vlastně štěňátko, takže s ním teď nikam nemůžeme, takže tenhle rok jsme to trošku vynechali. Co máte za štěňátko, řekni tady posluchačům, ať ví. Máme krásnou vyžlu maďarského ohaře, jmenuje se Amy a je to naše radost. Jo, musím potvrdit, že je fakt krásná a je to mazel, takže... Mazel, divoký mazel. Tak ty jsi rodák ze Sokolova, narodil jsi se v Sokolově. Jak vzpomínáš na svoje dětství v Sokolově a hokejové začátky? Je to tak, drsný dětství. Sokolovský zabiják? Je to tak. Ne, bylo to fajn, jako tak měli jsme všechno, co jsme potřebovali, tak já jsem začínal s fotbalem, ten hokej přišel až trošku časem, že táta byl fotbalista, ale potom, jak jsem přišel na ten hokej, tak my jsme měli fajn partu s klukama, se kterými jsem chodil do školy vlastně potom a bylo to fajn, jako hokej nás bavil, hráli jsme ho furt, měli jsme vlastně sportovní školu hned vedle zimáku, takže jsme to měli všechno propojený, takže to nebyl problém, no, ale samozřejmě na plácku to bylo občas jako ostrý, ale bylo to fajn. Jak to, že to bylo ostrý? Tam se dělali nějaký mače? Nebo? Jo, nějaký mače a nějaký vždycky starší kluci tam byli docela ostrý, takže museli jsme si dát pozor. No. Takže to zatužilo? No, doufám. Takže ty jsi začínal fotbalem, protože táta byl fotbalista, proč si u fotbalu nezůstal? Úplně upřímně, no, nešlo mi to. A to jsem se pak chtěl zeptat, taky, když jsem tě dělal na fotbal, Jirko, tak se nedivím, že hraješ hokej. Říkáme to bohužel hodně lidí, ale myslím si, že jsem se teda zlepšil, ale bohužel jsem byl vždycky takový terč na těch fotbalcích, že to moc jako neumím a tak, ale už jsem se do toho docela dostal, si myslím, ale od malinka už to, myslím si, že to šlo vidět, no, všichni jako dokázali kopnout do vzduchu, já to furt jako kopal po zemi a nějak mi to nešlo, ale jako bavilo mě to, ale prostě vím, že mi to nešlo, baví mě to i doteď, hlavně jako občas si zahrát je fajn, koukat na to úplně miluju, ale na nic velkého to fakt nevypadalo, no. A komu fandíš, když miluješ koukat na fotbal? Fandím Bayernu Mnichov. Jo, a ty jsi byl na Bayernu je vlastně. Byl jsem zatím jenom jednou, což mě mrzí, ale byli jsme zrovna, když hráli z Plzní,
s Viktorkou Plzní, takže to byl super zážitek. A jak skončil zápas? 5-0 pro Bayern. Hezky. Takže fandil z Bayernu teda, fandil z Bayernu. Nebyl si čekáček v tu chvíli. Nebyl jsem v té chvíli, Aha. ale hodně gólů, takže já jsem byl spokojený. Táta hrál jak dlouho fotbal, nebo kam to dotáhl táta? No, taky na nic velkýho. Tak hrával v Sokolově, v té době hráli takovou 3., 2. ligu, myslím, jestli to o mě tak opraví po tom pořadu, no, podcastu, a potom hrával v Německu a potom nějaký nižší soutěže, takže jako... A tak živil se teda jako byl jako poloprofík asi, ne? Spíš poloprofík, jako, potom jako jezdili hrát do Německa, tak tam... Ale asi profi to nikde nebylo. A tak nějaký korunky z toho viděl. Nějakou kačku z toho měl. Jak jsi se teda dostal pak hokej z toho fotbalu? Vlastně tak nějaký začaly veřejný bruslení a tam mě taky rodiče vzali, ať si to jako taky vyzkouším. Byl tam se mnou taky jeden kamarád a hrozně nás to jako bavilo. Bavilo mě to mnohem víc než to hokej, no. Jak jsem se mohl plácat s tou židličkou, jak jsem si ji vezl před sebou, tak to mě bavilo mnohem víc než ten fotbal a postupně to šlo čím dál víc, jako bavilo mě jako dávat góly, když jsme byli nějak malí, ale prostě bylo to hned jako za začátku, no. No a jaká byla mládež v té době v Sokolově, jak to tam probíhalo vlastně, jak ty vzpomínáš na ty začátky? Tak my jsme vlastně, tak já myslím, že ten náš tým, že když jsme jezdili nějaký turné, tak jsme je docela vyhrávali, že jsme měli docela šikovný kluky, ale vlastně jak třeba na Kladně je prostě 6., 7., 8. třída, tak tam jsme to neměli, tam jsme měli vlastně ty dvojročníky takový, že jsme vlastně nemohli hrát ani s těma jako nejlepšíma, co byli tam okolo nás, tak hráli jsme tak jako nějaký ty okolo toho regionu, maximálně jsme se dostali občas do Plzně, nebo Chomutov, jako byly nejlepší týmy, a Vary samozřejmě, ale jinak jsme hráli s těma v úvozovkách jako menšíma klubama, jako je Mariánský Lázně a Cheb a Ostrov, takže jsme museli hrát ty dvojročníky, ale bylo to fajn, no, vyhrávali jsme a jak jsem říkal, no, jako bavilo nás to. Jsi byl obránce od malička, nebo jsi začínal v útoku? Ne, byl jsem vždycky obránce, vždycky obránce, no, já jsem si vždycky ho nemohl nějak vybrat, jestli mám jít teda dopředu nebo dozadu, a do brány mi řekli, že jako určitě ne rodiče, což jsem jako rád, ale vždycky jsem byl tak jako napůl, no, a potom jako postupem času mě to i víc lákalo dopředu, ale už jsem byl tak jako zakořeněný jako ten obránce, ale když vždycky někdo vypadl, tak jsem šel hned do útoku. Tak tebe to láká i teď, ne? Z obrany trošku dopředu někdy, láká, ne? Láká mě to dost a myslím, že to bylo jako dobře, no, kdysi. Jo, tak si myslím, že asi je dobrý si vyzkoušet všechno, že jo? My jsme taky jako mladí zkoušeli obrana útok a pak kdo se vybral, tak jsme jako zůstali. Jo, vlastně, když jsme byli malí, no, tak to bylo důležitý. My jsme si točili v tréninkách, si pamatuju, jako a fakt je doteď, no, když jako vypadne útočník i u nás teď jako na tréninku, tak já to hned jdu. No, asi, že tě to táhne do útoku, fakt, jo. OK. Ty jsi přešel na Kladno někdy v dorostu, nebo ještě před dorostem? V 8. třídě, no, před dorostem. A tam to probíhalo jak tenkrát, ten přechod na Kladno? Nebyl zatím nějak vlastně Křeša, ne? Zatem jo, byl zatím Křeša, Šilhá byl. Tak už vlastně začal v 7. třídě, že se už tak nějak jako chýlo k tomu, že bych jako z toho Sokolova měl jako přejít dál. Tak samozřejmě logická volba byly Vary a tam se mi v té době jako nechtělo. A vlastně přišel, my jsme měli starýho Křešu jako trenéra a tam byla ta spojitost s Kladnem, že tam vlastně hrál mladej. Hrál s tebou, že jo? No, já nevím, jestli on už na Kladně, byl na Kladně už v té době, byl asi, jsi šel za ním, ale on byl o rok starší než já. Jo. On byl ve starším dorostu, já byl mladším, pak jsme spolu hráli, no. Jo. No tak mě tam vlastně doporučil na pár tréninků, ať se na mě podívají a mně se tam hned líbilo to prostředí s těma klukama v té kabině. Vlastně ty 0-3 jsem vlastně chodil, byl můj ročník a tam byli jako strašně fajn kluci, jako fajn taková parta, tak se mi tam jako líbilo mnohem víc a nějak se to tam upeklo v té 8. třídě, nějaký Edík, jako se do toho hodně zapojil, že ani nevím, jak to vlastně nakonec bylo, no. Nedávno se s ním o tom bavil a on říkal, že takovej styl, že to ani nezažil, že oni jim tam nějak jako slíbili nějaký hráče jako na střídavý starty jako do Ačka, za to, že mě jako pustili zadarmo a nakonec já nevím, jestli to vůbec využili, možná i nevyužili a já jsem vlastně takhle přešel do Kladna a od 8. třídy jsem byl na Kladně, no. Takže jsi zadarmo šel, takže Kladno to vyhrálo, to byl jackpot, trefili vlastně. Jako, já nevím, jestli to, asi nakonec jo. No já si tě pamatuju, když jsi přišel na Kladno, nebo začal jsem tě registrovat nějak v mladším dorostě, si hrál ještě s Braillem a v helmě, to si pamatuju. A takže jsem tě viděl poprvé, tak že se člověk všimnul jako hned těch Braillí
ale pak si byl šikovnej už tenkrát, takže to ti zůstalo. Jo, dík, no. A brejle ti nezůstaly proč? Ty mi nezůstaly, no, to byl takový špatný období, no. Já mám trošku jako vadu s očima, tak jsem musel nosit brejle jako do školy a tak a prostě mi za boha nešlo se naučit jako nandat si čočky. Takže mi rodiče prostě koupili nějaký sportovní brejle, přes který jsem jako viděl a jako teď si říkám, že jsem jako, jak jsem to mohl nosit, no a naučil jsem si ty čočky nadávat, není to nic jako těžkého, ale v té době jsem jako byl docela hysterický z toho, nevím proč. Takže takže to bylo jako, když se na to podívám zpátky, to bylo celkem vtipný, no, tak byl jsem občas nějaký terč, nějakých posměšků jsem byl, no, ale mě to tak nevadilo, jako ale to je v pohodě, no. Ale tak zavřel jsem hubu, ne, vlastně svým výkonem, že jsi vždycky byl šikovný a mě se slíbil už tenkrát, když jsi měl brýličky. To doufám, no. Tak ty jsi byl vlastně v ročníku, nebo starší byl na Kladně, no, teď si nevzpomenu na jméno, Adam Zich, ale jste byl takový podobně typově hrozně, akorát on byl starší teda. On byl starší, on je 2000, ale vlastně já jsem na ně koukal, no, na Zichina, když jsem přišel na Kladno, byl v mladším dorostu, on byl ve starší, on měl ty bílý brusle. To si pamatuju, no. A hodně jsem na ně koukal, no, takže ten byl fakt šikovný, jako v té době. A tak jste se byli podle mě docela dost podobný, že jste byli oba jako menšího vzrůstu v té době. Jo. A akorát ty jsi to pak dotáhl dál, tak čím to je, že jsi pak takhle vyletěl? Nevím, no, tak asi určitě štěstí nějaký jako na trenéry a potkal jsem super trenéry jako v těch kategoriích, už jako od dorostu a prostě hrál jsem hodně po každý a nějak se to prostě nabalovalo, no, a potom začaly ty nároďáky jezdit, takže jsem dostal i nějaký čas v těch mládežnických nároďákách. Vlastně jsem přišel vždycky na Kladno, tak mi jako věřili čím dál víc, jako že jsem si to jako uhrál, tak to šlo prostě postupně, no, si myslím, snažil jsem se u toho samozřejmě makat, to je to nejdůležitější vlastně, že já žádný jako talent od Boha jako nejsem, jako nějaký třeba kluci, nebo co jsme tam třeba měli, že byli strašně šikovní, nebo byli to prostě hokejisti od přírody, ale třeba tolik jako nemakali a potom je to dostihlo, no, a já si myslím, že jsem nějak furt jako postupně se snažil na sobě pracovat, poslouchat trenéry a všechno vnímat a věřím, že jako tady to mě dostalo až sem. Myslíš, že teda talent ty nemáš? Ne, jako věřím, že nějaký mám, ale právě to vidíš i třeba u toho fotbalu, jako že nějaký kluci prostě něco vezmu do ruky a hned jim to jde, tak já takový nejsem. Ale mně právě přijde, že na ten hokej jako prostě talent máš, že jsi byl vždycky jako šikovnej. Jasně, že pak si přidal tu tvrdou dřinu, ale jako základy si měl a vidíš to dobře, což jako mi přijde, že je talent. To jako jen tak v sobě nevybuduješ, že jo, to, že vidíš hokej. Jako. Jo, tak asi něco jsem tam měl teda, ale fakt myslím si, že jsem jako i okolo mě prostě byli jako mnohem šikovnější, jako tvrdší hráči, nebo měli prostě lepší střelu třeba někdo, ale jako jo, asi jsem si nějak tam našel tu cestu nějak. Myslím si, že to ano, myslím si, že tu hru jako dokážu jako vidět nebo rozpoznat a už asi v té době, ale právě vždycky mě jako něco jako limitovalo v té době, ale ostatní kolem jako to měli třeba lepší, ale prostě nerozvíjeli to tak, jak by mohli třeba. A když jsi měl první nároďák, teda, nebo jako první takový, kdy se vyhoup trošku tady přes ty kluky? Tak já jsem měl to štěstí vlastně, že jsem byl vlastně od 16. Pamatuju si, že jsem vlastně na poslední chvíli, já jsem vlastně nebyl vlastně na první represoraz, tak mě nevybrali, ale někdo se tam zranil nebo onemocněl, tak jsem tam vlastně dojel na poslední zápas jenom, že vlastně mi zavolal trenér den předem a měl jsem být druhý den ráno v Salzburgu, tak jsme s mámou, s tátou jsme zabalili věci a jeli jsme na otočku do Salzburgu, abych si zahrál jeden zápas proti Rusákům. Tak v té době to bylo jako velký wow a asi jako krásný moment, no, v té době já jsem to strašně užil, byli u toho rodiče a to bylo to super. Jaký to byl zápas proti Rusákům v 16, když jsi přijel, těžký asi, ne? Těžký, prohráli jsme 6-0. Tak to je hodně těžký. To bylo hodně těžký. A oni fakt v té době jako, tak to mají podle mě i doteď, akorát asi o tom nějakdy jako nevíme, že prostě tu jejich základnu mají jako obrovskou, tak o tom se jako nemusíme bavit a oni už v té době jako byli fyzicky hodně napřed a prostě byli to neskuteční hokejisti už v té době. Bohužel to bylo 6-0, no, ale no, tak promlčený už to je. Dobrý první start, ne? Kolik byl mínus, pamatuješ si? Já si myslím, že se byl jeho -1. Takže tak to jako se vždycky cení, ne, ty zápasy. Já jsem byl spokojený, no. Jako neměl bych, ale byl jsem spokojený v té době. No, takže ty si objezdil teda mládežnický nároďáky z 16, 17, 18 si teda jezdil, ale na mistrovství 18 si nebyl.
Byl jsem. Byl jsi? Byl jsem. Tam se právě, že byl až na 20. Ne, byl jsem na 18. Špatnou informaci. Špatný, Adame. Nejsem připravený vůbec, ale já jsem si na tebe dělal ani přípravu. Já jsem myslel, že tě znám dobře, a tak tady to jsem vynechal. Hele, ale bylo to takový, jako jel jsem tam a vlastně jsem nebyl vlastně na soupisce od začátku. Prostě byli přede mnou kluci, hrál jsem, myslím, že na 6 a já byl ten 7, který byl připravený a nehrál jsem. A vlastně vtipný byl, že já byl 7 a Špágr David, tak byl 8 na tribudě. Hezky. A jako bohužel se tam potom zranili se tam 2 kluci, tak jsme šli oba hrát, jak si myslím, že bychom si moc nedahráli na to mistrovství. A jak se dopadli na 18? Prohráli jsme ve čtvrtfinále. Výsledek ani říkat radši nebudu, ale my jsme ten turnaj začali jako fakt dobře, hráli jsme strašně vyrovnaně, ale potom přišly jako 2 velký facky, no, s Rusákama právě opět a s Kanadou ve čtvrtfinále. Jo, ale ty jsi byl v 18, tak to byl covidová, ne? Byla, veď, protože ty už jsi byl v Ačku vlastně v 17 s Mřížkou, to už jsme byli spolu v Ačku, že jo? Tak to byl přesně ten rok a celý to byl ten rok takový jako divnej a vlastně najednou tam, když jsem se měl najednou ukázat, tak jsem najednou vlastně nehrál a už jsem byl z toho takový jako smutnej a už jsem toho měl dost a taky se to asi projevilo na tom výkonu tam, ale tam se jako ten turnaj jsme začali dobře, ale zakončili jsme ho fakt jako špatně, no, že na to se jako nedá vůbec vzpomínat. Já si už teď asi trošku vzpomínám, protože my jsme hráli baráž playoff s Jihlavou a ty si vlastně nehrál to playoff, protože jsi byl na 18. Přesně tak. Je to tak? No, tak. Vlastně jsem připravený, je to dobrý. No, tak jaký byl přechod do Ačka, tenka v 17 s Mřížkou, že celou sezónu si odehrál, jaký to bylo pro tebe? Nebo celou sezónu, kolik jsi měl zápasů, tak? Tyjo, třeba, 15 třeba, jo. No. Ale jako vlastně začátek jsem měl jako docela jako snovej, protože vlastně já jsem dostal jako strašně moc minut vlastně od začátku. Vlastně byl 17 a já jsem byl na přesilovce chvíli, potom teda se to zase utlo, vlastně po nějakých, když si to pamatuješ, taky nějakých třeba po 10 zápasech, v tom říjnu nějak, tak se to utlo a začali jsme trénovat v D do Bříši a... Jakože utla se sezóna, jo, takhle. Stopla se ta sezóna, vlastně potom se vlastně hrálo o každý bod, takže já jsem potom z té role vlastně vypadl, protože se hrálo vlastně na výsledek, co já jsem jako naprosto chápal a už jsem tohoto prostoru to tak nedostal, ale bylo to jako super podle mě, jako já jsem si to jako užíval jsem si každý zápas. V té době jako nebyli vlastně diváci tolik, protože bylo nějaký ty opatření, abych si to možná užil víc, ale já jsem se snažil jako odevzdat jako maximum a jako navnímat ten chlapský hokej, jako měl jsem za sebou právě Eddieho Kregla, byl na střídačce, tak s ním jsme hodně pracovali přes tu sezónu, on se mi snažil ukazovat všechny věci, nebo hodně jsme dělali video a analyzovali jsme to nějak a jako myslím, že to byla jako strašně dobrá zkušenost, no, jako pro mě. Ještě v té době, kdy se vlastně nehrálo, vlastně juniorky se nehrály, abych jinak asi hrávali hodně v juniorce, ale juniorka nehrála, tak jsem měl aspoň nějakou tuhle možnost, že jsem mohl hlavně trénovat, protože juniorka taky nemohla trénovat a trénovat a něco si zahrát za Ačko, jako bylo super v té době. Takže ty jsi měl první zápas za Ačko proti Kolínu doma, ne? Kolínu. A tak tam byli lidi ještě, ale nebyl jako plný barák, ale mohli, ne? Jo, a to bylo super, vlastně jsme vyhráli kolik 6-1. Jo, to bylo dobrý. Já jsem si to užil, no, taky tam, měl jsem tam rodiče, takže viděli vlastně první zápas a já tam měl nějakou šanci, co jsem samozřejmě neproměnil, ale to by bylo až moc možná. No tak v těch šancích ty vlastně furt čekáš na první gól v nároďáku, ne? Když to přeskočíme. Ano, no. Bohužel. Ale byly tam pěkný šancičky letos. Šanci jsem měl dost, no. Šancí jsem měl dost a nějak, nechci říct, že to je zakletý, to ne, ale to, až to přijde, tak to přijde. No. Musíš říct, že jsi tam odbránění, že tam nejsi od gólu. Přesně tak. Každý není jako ty, no. Já zase tam nejsem od toho bránění pak, ale že jo. No. A když jsi přišel, viděl, to je pravda. Zase ale tam máš víc zářezů v své statistikách než já, takže vlastně něco málo. Já tam mám sice nějaký pár gólů, ale moc zápasů tam nemám, no. Co málo tam mám, no. Takže pak vlastně se postoupili do extraligy s Kladnem a ty si už zůstal vlastně v Ačku už jako na furt. Jo. Se bude hrát celou sezónu, ne, v podstatě? Tu předtím nebo tu další? Ne, tu extraligovou první. Extraligovou, jo, začal jsem tam. Aha. Vlastně ale od začátku jsem byl tak jako na hraně, protože se taky jako nevědělo s tím, že ten přechod byl jako velký, že to jsem poznal hned třeba u těch přípravákách, jak jsme hráli s těma extraligovýma týmama, tak to možná bylo taky jako docela dost na mě. Tak jsem, ale začal jsem tu sezónu vlastně a potom jsem to střídal 2 měsíce s Litoměřicema. Že jsem chodil hrát do Litoměřic. Že vlastně i kvůli 20kám tak chtěli, aby jsme hodně hráli, tak
tak jsem jezdil do Litoměřic. Jo, do první ligy. Do první ligy. A potom nějak v listopadu si myslím, že už jsem byl nastálo vlastně s váma jako s Kladnem a dojížděli jsme do Chomutova. Jo. To vlastně tam byl kanadský trenér, ne? Ano. Ten Jeff Paul. Jaký to bylo třeba s ním? Jak si pamatuješ spolupráci s ním? Já jsem, jako pro mě to bylo jako strašně velký zpestření, jako, že jsem to vlastně, že mě někdo mohl jako vidět jako, že to úplně jinou optikou a on se mě přesně snažil spát do mě ty věci, co by jako v úvozovkách po mně chtěli jako v NHL, že se do mě snažil spát ty návyky a na něj vzpomínám dobrým, jako já jsem potom hrál, pod ním jsem vlastně hrál jako docela dost, tu sezónu jsem odehrál, hrál jsem vlastně s Kylem Woodem a měl jsem prostě 18-20 minut jako každý zápas, takže já jsem si nemohl na nic stěžovat. A nějak jsme furt jako pamatuju, nějak jsme furt hráli jako o to playoff, že bychom se tam nějak jako dostali, ale nakonec to nevyšlo sice, ale jako bylo to super. Jako. Hlavně i angličtinu jsem si procvičil docela, i s tím vlastně s mým parťákem, tak já myslím, že to byla dobrá škola. Jako. Tak ty jsi ale nikdy nějak neměl problém úplně s angličtinou, ne? Co si pamatuju, si vždycky jako mluvil dobře. Neměl, ale je to něco jiného, no, než mluvit ve škole a mluvit s někým jako v kabině a tak, no. Tak to vlastně jako těm, ale ty se to naučíš, že musíš no právě, jako mluvit, myslím si, že mě to nenechá. naučilo mnohem víc a Vlastně. i do teď jako, tak z té školy jako máš nějaký základy, ale co sám víš, že ta komunikace je úplně něco jiného. Jo, souhlas. No vlastně on, si pamatuju, že ti ukazoval videa Torrio Kruga, ne, z NHL, jo, taky. Že by si mohl být jako typuje on. Je to třeba někdo, k komu si vzlížel v NHL, nebo jako je to typuje podobný hráč jako ty? Určitě, tak na něj jsem koukal jako často a to, že jsem měl rád jako Boston, jako malej a tak jsem samozřejmě na něj koukal a jo, přesně takový hráč, jako bych chtěl být někdy. Takže když ti někdy spadne helma, tak se rozjedeš přes hřiště, někoho se šrotuješ? To by bylo hodně dobrý, no, ale to už nemůžeš, bohužel. No, jako, a bylo to jako neuvěřitelný, no, že co to udělal. Jo. Asi v té době. Že se bez helmy vydá přes hřiště, vidět, se pomstit a někoho tam sešrotovat. To je slušný, no, to jako by mě zajímalo, co se zrovna tomu hráči honí v hlavě, protože mě by to třeba v životě nenapadlo. Mě taky ne. Ale on jako, byl jako fakt dobrý a já si pamatuju, jak jsme se bavili v kabině s Jaggerem a on ho zažil. A on nám říkal, že on byl na univerzitě a že přišel a že měl jako největší nohy, co snad kdy viděl. Jako to ti řekne Jagger. No, jsem si říkal, že na tom asi něco bude, no, že prostě tu vejšku vykompenzoval něčím jiným. Tak to je asi věc, co řešíš ty nějak asi tak celou tvoji kariéru, tu vejšku. Je to něco, co ti jako vadí a s tím nějak tak jako bojuješ, nebo si to už přijmul a snažíš to právě jako nějak vykompenzovat tady tím? Jo, už jsem to přijmul, ale kdysi jsem byl jako samozřejmě naštvaný, ale vlastně jsem si uvědomil, že je to věc, kterou neovlivníš. Jako můžeš jim nějak asi pomoct, jako v mládí nějakýma, asi možná nějakýma suplementama třeba, nebo nějakou podporu, nějaký regenerace, aby ti to nějak, ale já ty propozice jako měl vždycky jako takovýhle a moji rodiče nejsou žádný jako velcí, jako 190 určitě nemají, takže já jsem s tím tak nějak počítal, musím to furt poslouchat, no, to je jediný, co mě tak jako mrzí, ale já to ani neposlouchám už, ale furt to jako slyším a řeknu si, jako já už nad tím jako mávnu rukou, ale prostě to tam, jako já už to neovlivním, tohle zrovna. Tak asi to řeší, ale jenom asi experti a lidi, co jako koukají na hokej z jiný stránky než jako trenéři, hráči a takhle asi, ne? Že malej a to, no, ale jako furt tam jsou prostě ty výjimky a prostě jako když je někdo lepší hokejista, tak jako je vlastně úplně jedno, jako kolik má. Tak asi je úplně jedno, jak jsi vysoký, když jsi se dostal na olympiádu, na mistrovství světa, ne? Co? No, tak jako tohle je jako super vlastně. Je to jako neuvěřitelný, ale jako hodil by se těch pár centiáků navíc, no, ale tak zase prostě člověk to neovlivní. Tak prostě si zase jedinečnej, si originál, kdyby zase byl vyšší, tak si třeba jiný hokejista, víš, nikdy nevíš. Já to beru, jak to je, no. A myslím si, že to je dobře, že to takhle beru. Jo, tak musel si třeba pracovat víc na té síle, abys byl jako víc tough, nebo jak jsi s tím pracoval? No 100%, tak více se zaměřil na ty nohy, protože když jako nemáš tu size, tak musí být prostě rychlejší. Musíš být jako podsaditej a... Víš se, jak se tam dali oba tu anglickou, tu size, tough, víš. No víš jak, no. Je to rychlejší. Je to hrozný. Jo. Tak tu výšku a musí být prostě rychlejší a já to tak už mám už od 16, podle mě mi to jako, jsem se nad tím zaměřil a i vlastně na suchu se nad tím jako hodně zaměřuju, hlavně jako
nohy, výbušnost a skákání a to mi všechno pomáhá na tom ledě, abych prostě, když se s ním nemůžu přetlačit, tak buď já tam jsem první, ať musím být tak rychle, jak tam jsem prostě první a prostě jim jako ujíždět, no. Být jako podsaditej a snažit se jako jim vybruslovat, no, těm větším hráčům. Tak já musím říct, že máš sílu, že jsem to taky jednou okusil v rohu na Klaně, pamatuješ si to? To bylo hned první střídání, nahozený půl do rohu, já jsem dostal do rohu a říkám si, tak si tam dám tělo, no a ty jsi mě zahodil trošku. Jo, tak... Nečekal jsem to. To věřím, že jsi to nečekal, no. Protože jako já jsem dal asi 3 hity za celou moji kariéru a jeden byl na tebe, to jsem lehce si to pamatuje. Pamatuju si to, no, jsme se na té připravovali, tak si přijel poprvé na Kladno, viď, Budějovice. Vyjevenej. Trošku provětral, no. To bylo vtipný. No. Ty jsi vlastně teda spolu jsme odehráli první extraligovou sezónu, že moje to byla, jako dá se říct, že první celá. Potom vlastně ještě jsme dali jednu, kdy jsme v obě sezóny hráli baráž, ale tak nějak jako jsme to odehráli, tam už si začal dostávat víc minut, ne v té druhé sezóně, to je jakoby druhá extraligová sezóna, tam už si dostával větší prostor, tam byl celou sezónu s náma. Jo, dostal jsem víc prostoru, ale tam jsem byl potom to už jako, potom jsem nehrál vlastně, že to bylo taky jako nahoru dolů celá ta sezóna a spíš víc jsem se trápil, než jsem si to užíval tu sezónu, no, že jsem byl takovej, že vlastně s každou chybu jsem si jako zbytečně bral a nebylo to taková jako ta předtím, to určitě ne. Jsem byl mínus jako strašně, jako vím, že to jako není všechno, ale prostě ono, když ti tam jako víckrát napadá, když jsi na ledě, tak s tou psychikou to jako zamává a nevím, no, to se, tak, já na tuhle sezónu moc dobře nevzpomínám. Jako na tu druhou tu extraligovou. Tak ono je to těžký, když jsme byli prostě tým, že jsme prohrávali, že tak ono se pak ty plusy, minusy těžce sbírají. Jo, ale nešlo jenom o to a prostě jakákoliv chyba, prostě hned jsem seděl na chvíli a spravil jsem si náladu na 20, myslel jsem, že jako přijedu a se to rozbalím a přišla taky ťavka, že jsem jako tak hrál, nehrál a to jako, to jsem sám i říkal, že prostě takhle to jako nemůžu nechat, no. Ale já si pamatuju, že začátek sezóny jsme hráli přáteláky a tobě dali přesilovky, ne? Jsme spolu hráli nějakou přesilovku. No, to bylo taky, no, vlastně mě bylo, no nevím, že mi bylo řečeno, ale bylo to takový jako, že jo, teď udělej ten jako step up, další anglický slovo. Nemůžeš v klidu úplně, jsem se tomu smál, jak jsme to oba použili. No. Ten step up a já jsem se na to jako strašně těšil a vlastně jsme hráli v Rakovníku a tam jsem ti vlastně 2krát nalil, ty jsi dal 2 góly podle mě. To bylo s Varama, ne? Jo, ano. A já jsem si jako říkal, jo, tak takhle to půjde, další zápas už jsem tam zase nebyl. A tak si říkal, tak v té době jsem byl asi uražený takový, že jsem jako, nedokázal jsem si to jako vysvětlit, že jako co víc. No a také to šlo do té sezóny, já jsem vlastně nezačínal přes přesilovku vůbec, jsem to vůbec nehrál, ty přesilovky. A to bylo vlastně něco, co si myslím, že jsem mohl jako sobě ukázat víc, nebo prostě nějak se tam jako prodat a ukázat, že to prostě umím a to byla pozice, kterou jako bych chtěl, ale nedostal jsem jí. No tak další sezónu jsi to ale ukázal, ne? Další sezónu už, jo. To už to tam rozjel a... A mrzí mě, že jsem tam už u toho nebyl, no, trošku jako... Jo, ale nikdy nevíš, jak by to dopadlo, no. To je pravda. Tak tam... Dal bys 2 tyčky a byl bych venku. No tak tam přišel Eddie Tralmax, že jo, a vy jste spolu hráli přesilovku a ještě začátek sezóny ještě vlastně tam byl Pleky. Pleky tam byl a potom jsme tam měli Klépu. Jo, a Pleky odehrál pár zápasů a pak to ukončil, ne? Nějakých 10, no, potom už nemohl. No a pak vy jste se rozjeli a vám konkrétně ty, tak to tam padalo úplně všechno, jak jsi to tenkrát vnímal protože takhle, jsme se bavili o tom, že ty si moc v té druhé sezóně nehrál, byl jsi na hraně, protože si pamatuju, že jsi chodil do první ligy do juniorky, kde si odehrál 30 minut zápas, tam jsi neslezl z ledu. A to byla první liga, to muselo být hrozný asi pro tebe, že jo? To bylo hrozný. Tak pak najednou switch, že ti tam padalo všechno, dával si góly, nahrávky, bylo tebe slyšet, vlastně jsme spolu jeli i na nároďák tenkrát, tak jaký to byl pro tebe najednou změna, jako to musel být velký skok, ne? No obří, hlavně jak se to jako dokázalo jako otočit celý. A fakt jak bych začal jako už před tou sezónou vlastně, já jsem si řekl, že takhle to jako, jestli to bude takhle pokračovat, tak vlastně se asi někam nedostanu, no, maximálně budu tady jako navždy na Kladně a nic jako z toho nedokážu jako vytěžit, tak jsem vlastně dal na tebe vlastně a začali jsme chodit ke stejnému kondičnímu trenérovi, jsem mu zavolal a domluvili jsme se a myslím si, že to léto jsem fakt jako nikdy v životě jsem takhle jako nedřel, jako teď, jako tam to léto. A najednou jsem přišel na led, cítil jsem se dobře, prostě byl jsem takový už sebevědomější, vůbec já nevím, kde se to vlastně vzalo, že jsem vlastně mohl být jako takovej
jako furt jako bát se o to místo, ale já jsem si prostě řekl, že hele, jdu to prostě ukázat, jdu prostě rád v klidu a uvidíme, na co to bude stačit. No a ono začala sezóna, fakt si myslím, že jsem byl výborně připravený a myslím si, že jsem to docela jako rozbalil, nebo jako ukázal jsem jako, fakt jsem rád, myslím, že v klidu, bez nervů, no a ono se to začalo nabalovat, tak pár bodů jsem tam pozbíral, to ti jako taky pomůže jako v hlavě, něco tam padlo z přesilovky, přišel vlastně Voraz a ten mě přesně mi jel tady tu linku, furt mě uklidňoval, že v klidu, všechno to přijde, prostě věř tomu, co děláš. A ono to začalo být jako čím dál víc a já jsem si jako zároveň jako vážil toho, protože jsem věděl, kde jsem byl jako minulý rok, jak jsem se jako trápil, že jsem vlastně nehrál, že jsem vlastně jako nedělal body, furt samý mínusy, nehrál jsem dobře. Ano, vlastně střih o rok a já jsem byl, vlastně v listopadu jsem měl jako na první nároďák, tak já jsem si to jako fakt vážil, že jsem věděl, že se to může takhle jako vždycky otočit. Takže jsem jako se snažil být co nejdýl na té vlně, furt jako se snažit pracovat, abych z toho jako co nejméně vypadl, abych z toho dokázal vytěžit co nejvíc a zároveň jako pomáhat nejvíc tomu týmu, aby se jako vyhrával nebo aby se nějak dařilo. No, kdo tam byl tenkrát trenér backů? Pavel Skrbek. To sezónu tam byl taky Pavel Skrbek, takže on tě jako hrál, nebo? Jo, on mě hrál a já jsem si řekl, že já mu prostě dám důvod, abych hrál. Přesně. Takže vlastně si dal v hlavě záměr a to se pak jako dělo. Jo, věřím, že jsem tak u toho jako vydržel a šlo to dál a už jsem si říkal, já už nechci jako zažít ty cesty autobusem zpátky domů, když jsem si jako promítal v hlavě, jako co jsem udělal špatně, jestli vůbec budu hrát zase, nebo kolik toho odehraju a no, začal jsem to víc užívat, tak jak jsem říkal, byl jsem dobře připravený a jak to šlo. No tak začalo ti to tam padat všechno. Nepřišlo ti tam pak nějaké jako uspokojení, nebo spíš takhle. Možná si říkal, že si na sebe tlačil v tom, že když to nebude dobrý, že nebudeš hrát a teď si věděl, že už máš pozici, kdy hraješ první přesilovku, jak jsi se asi mohl sklidnit, ne? Trošku v hlavě. Jo, mohl. A samozřejmě tam bylo přesně takováhle pár zápasů, kdy jsem si myslel, že to půjde samo a ono to samo nešlo. Tak to jsem taky hodně rychle vystřízel z toho a myslím si, že to bylo jenom dobře. Že to je takový i přirozený asi, že se z toho jako musím ponaučit. A bylo tam pár hluchých míst, jako že jsem si fakt řekl po tom zápase, tak tohle je úplně to stejné, co bylo minulý rok a takhle prostě ne. A jediný jsem měl fakt, v tomhle bylo super, že jsem měl už tu pozici, že další zápas jsem věděl, že prostě zase budu na přesilovce, zase budu mít hodně minut a můžu se z toho vyhrát a pomoct týmu zase to jako odčinit něčím, co mi jde. Tak ale je fajn to, že si vlastně si tady k tomu jako došel sám, že si prostě ty začal pracovat na sobě, v tom případě si ukázal, že na to máš a řekl si o to místo. Takhle si myslím, že to má být a klobouk dolů asi před tím, jak jsi tam do toho skočil. No. To byla super sezóna. Jo, díky, ale to je, já bych to jako sám nedal, jako já mám okolo sebe jako skvělý lidi, co se týče jako od Eddieho Craiga, vlastně furt jsem s ním byl v kontaktu, samozřejmě po rodiče, s ním jsem to všechno konzult, nebo jako snažil se mě furt podporovat, nebo dostat mě nějakou dobrou vlnu, což se vlastně povedlo. Vlastně přítelkyně v té době mi strašně pomáhala. Jako já měl okolo sebe, jako měl jsem skvělý lidi, který jsem se mohl opřít a vlastně oni mě podporovali a já jsem v tom mohl furt pokračovat. No a pracuješ na mentální stránce s někým, nebo si tady to nikdy nějak moc nepracoval, nebo spíš sám? Spíš sám. Občas si myslím, že to je teda špatně, že občas mám taky jako nějaký myšlenky, že bych se o tom měl s někým pobavit, ale v tomhle zase zmíním toho Eddieho Craiga. Vždycky, když mám něco, tak mu zavolám a my se o tom popovídáme, že vlastně to je můj trenér na všechno vlastně, tak není to přímo kondiční, nějaký mentální coach, ale... No ani kondiční, že jo, ale dělá všechno. No, přesně. Ale s tím si o tom dokážu ovšem popovídat, hlavně co se týče hokeje. Jo, tak já si myslím, že on i za sebe můžu říct, že mě taky hodně pomohl, že jo, a vím, že právě s náma pracoval dobře a byl člověk, který, když jsme potřebovali ať na let kondičně, nebo právě něco takového vyřešit, tak jsme to řešili. Já jsem to s ním řešil, takže dobrý člověk na správném místě. Přesně tak. Takže zdravíme Eddieho a dáme mu kredit. Přesně tak. No, ty jsi vlastně odehrál tady tu skvělou sezónu na Kladně a další sezónu ty jsi ještě byl na Kladně, nebo ještě jsi byl jednou na Kladně? To bylo pro mě trošku oříšek, oříšek. Tak to by ještě takhle, musíme říct, že tu sezónu, kdy se teda se tě povedla,
tak jsi byl vyhlášen jako nejlepší obránce sezóny. Jo. Měl jsi byl kousek nějakého rekordu, ne? Jo, byl jsem kousek, no, nebo měl jsem na to dobře našlápnuto, nakonec se to nepovedlo, ale vyrovnal jsem rekord klanenský. Jo, jako v počtu gólů nebo počtu bodů. Na kolik jsi skončil? Myslím si, že to bylo 43. Tak to už je hodně dobrá práce na obránce. Jo, přes 40 už jako i útočník je hodně dobrý, že jo? Jo, tak fakt jako musím říct, že hodně štěstí tam bylo, prostě napadalo mi to, hodně mi pomohl vlastně ten Eddie Tramas. Jako ten měl strašnou bombu, tak jsme toho využívali. Jo, prostě tam si to sedlo, je to tak. No po sezóně jsi jel na nároďák nebo ne? Jel jsem na nároďák. A tam vlastně to byla Praha, to byla sezóna Prahy. Jo. Takže tam si těsně před katem vypadl. Ano. Tak to tě asi pak musel trošku mrzet, ne, když to viděl, nebo? Jo, tak mrzelo mě to, a to, jak jsem taky říkal, každýho to podle mě mrzelo, ale jako nešlo jim to nepřát. Jako mě to taky mrzelo, jak jsem vypadl v Rakousku. Zakletý Linz. Jo, tam jsem si dvakrát bal kufry, no. No tak já si jako vydržel až do Brna, ale to byly strašný nervy, no. Ani nevím, jestli jsem si věřil na to, nevím, prostě já jsem to fakt bral jako celou tu sezónu, prostě uvidíme, na co to bude stačit. Bohužel to nestačilo, ale jak jsem jednou někdy slyšel, nebo jsem jednou slyšel jednoho hokejistu, jak říkal, že třeba kdybych tam byl, bych to dvakrát zkoušel a třeba by se to nikdy nevyhrálo, jako to nikdy nevíš, no. Prostě tak to mělo být a je to jako úplně v pořádku, no. Jo, tak doufejme, že tě to ještě čeká. Doufám někdy třeba. Tak pak další sezóna teda si začal, tak se asi měl si velký očekávání, ne? Jiné si lidi na tebe kladli velký očekávání. Neměl jsi ještě po té sezóně nějaký laso třeba z Ameriky? Neřešil jsi něco takového? Protože vím, že jsme se o tom nějak bavili spolu. No tak vlastně to byl poslední rok, co bych mohl být, to jsem mohl být draftovaný jako overager. Vlastně pro ty Evropany jsou ty pravidla trošku jiný na ten draft a vlastně ještě jsem mohl být. Tak jsem jako tajně doufal, že by někdo nějaký 7. pick nějaký 7. kolo obětoval, ale to taky nevyšlo. Byl jsem jako, ale s pár týmama jsem mluvil asi se 3 jenom, takže já jsem tak nějak jako ani s tím nepočítal, jako byl bych jako strašně rád překvapený, kdyby to kdysi vyšlo, ale nevyšlo to, tak jsem ani nějak jako tak jsem tady to tak neřešil. Seděl jsi u onlineu, u těch dalších kol, protože vím, že já jsem to třeba sledoval, když jsem byl draftový ročník, jsem to sledoval na onlinech právě. Ne, právě, že nesledoval. Pamatuju si, že jako věděl jsem, že bude draft a říkám si, hele, když tak mi někdo zavolá, nebo zavoláme agent, který tam byl, takže mi říkal, že by když tak dal jako vědět, ale nesledoval jsem to ani. Ale byl jsi na nějakém kempu z Los Angeles, ne? V Evropě, to si pamatuju, že jsi byl. Jo, a to bylo po té první extraligový sezóně, tak si tam svolávali pár kluků, kteří vlastně chtěli vidět, tak to jsme jeli do Berlína, no, tak to bylo docela fajn, jako. A to bylo pod záštitou jako Eisbärenu Berlín, ale oni mají stejného majitele jako Los Angeles, tak to se tam něco upeklo a ani to nestačilo to. Ano, a jaký to bylo, jaká to byla zkušenost pro tebe? Bylo to fajn, bylo to... Jak to probíhalo, jako ten kemp? No, měli jsme to tak, že vlastně bylo to nějakých 5 dní, a klasika ráno suchá, kde si nás jako furt jako každý den testovali na něco a potom se šlo na led, nejdřív bylo nějaký skills, vlastně jsme byli každý den na obránci, útočníci a to bylo vždycky nějakých 45 minut, snažili se nám ukazovat nějaké jako věci, co po nich chtějí oni v NHL, tak jako pro beky to bylo nějaký souboje v rohu, a práce před bránou, práce na modrý. A potom se udělal let a šlo se hrát vlastně, že si vždycky byly 2 skupiny a hráli jsme proti sobě, tak bylo to fajn, bylo jako dobrý zpestření letní přípravy a bylo to dobrý. Tam byli jenom Evropani teda asi, nepředpokládám. Jenom Evropani. A trenéři přiletěli jako z Ameriky? Jo, tam byli nějaký, tam byl, myslím, že tam byli nějaký ty skauti a nějaký jejich ty development trenéři, ty skills trenéři a tak ty nás měli na tom ledě. Okay. A mělo to jako tu NHL kulturu, cítil se tam z toho, nebo to bylo spíš takový jako... Bylo to, jako, dostali jsme čepice, tak to bylo dobrý, ale vlastně my jsme měli i dresy, jsme měli jako Berlína, že to bylo, fakt to bylo pod záštitou jako toho Eisbärenu a akorát vlastně tam byli trenéři z toho LA. Okay. Nebyl jsi pak v kontaktu třeba i s Eisbärenem Berlín? Eisbärenem to nebyl, ale tam mi něco říkal agent, že kdyby chtěl, tak
tak by měli jako zájem, no, ale to jsem říkal v té době, to asi zatím ne. No, takže tady po té vydařené sezóně si měl to očekávání do té sezóny další jako velký a tam začátek si úplně asi nechyt, ne, podle těch představ, nebo podle toho, na co jsi byl zvyklý, na to tempo? Přesně tak a bylo to takový, jsem měl jako, sám jsem jako věděl, že to musím potvrdit a asi jsem se dost smázal, no, tím, že prostě ta hra jako asi nebyla úplně špatná, že si myslím, že jsem jako vyrost jako hokejista, tak, ale samozřejmě každý čekal jako prostě body a tak, když se do prvního bránce a já jsem snad za prvních 9 zápasů měl jednu nahrávku, něco takového. Jsme tam byli úplně stejně, no. No. Tak očekávání velký. No, ve 12. kole měl víc bodů z Brna ten golman, no, jak se jmenuje. Postava, tak měl víc bodů než já. Měl 2 Ačka, měl 2 taky. Ježíš, no. 12 zápasů možná měl taky. No. To jsem možná měl taky stejně. Ale tak, ani nevím, no, když se tam překlopilo, prostě tam najednou začalo padat. Já jsem teda furt jako věřil tomu nějakému svýmu plánu, nebo nějaký ty jako vizi, že když jako budu furt jako stejně makat a věřit tomu, co prostě dělám, tak se to jako otočí a potom tam jako začalo padat a cítil jsem se líp a líp. Nakonec z toho nebyla úplně špatná sezóna, si myslím. No, tak vy jste byli dlouho na playoff pozicích, ne? Jo, škrábili jsme se tam nějak, no. Samozřejmě Strašák byl jako pod náma, ale jo, vlastně jsme předposledním zápasem jsme furt hráli o playoff. Jsme hráli s Vítkovicema, tam to bohužel nedopadlo, ale tam, kdyby jsme vyhráli, tak jsme to furt měli otevřený. No, takže jste nakonec s Kladnem udrželi, skončila vám sezóna po základní části a jel si vlastně na nároďák, kde jsme se potkali zase. Tam jsme se potkali, jsme byli spolu, tam jsem zase dostal vyhazev v Rakousku, jsem si to zabalil. No a ty si to zabalil vlastně taky. Ano, vlastně. V Brně, po Brně vlastně po prvním zápase. Po prvním zápase přišel nějaký cut. Jo. Přišel si trenér, protože tam bylo hodně hráčů, že jo? Tak přišel cut, poslal tě domů, no a zavolal ti vlastně zpátky, ne, tenkrát? Zavolal mě zpátky, protože se zranil vlastně Michal Kempný se zranil a vlastně v tom zápase se zranil ještě někdo, jeden obránce a vlastně se nevědělo, jak to s ním bude, tak mě vlastně rychle zavolali, jestli bych ještě nepřijel o to zabojovat a neřeknu ne. Nikdy, nároďáků by se asi nemělo nikdy říkat ne. Tak jsem ještě přijel vlastně na ten nedělní zápas, tak jsme ho odehráli a no vyšlo z toho nakonec, že jsem jel na to mistrovství, no. No jak to bylo, tebe vyhodili v pátek? Ve čtvrtek po zápase. Ve čtvrtek po zápase a ty jsi se vracel kdy? No já jsem přespal na hotelu, no s klukama, že už bylo večer a v pátek ráno jsem se se všema rozloučil, plácačky klasicky, kluci hodně štěstí a v neděli ráno jsem byl zase na rozbuslení. A volal ti v sobotu nebo? Volal mi v sobotu po zápase. Jo. A zase v neděli ráno jsem se tam hned objevil, tak to bylo hned, že jsem našel imunitu v Survivoru a že jsem se vrátil. Takže jsi byl terčem, jo, v srdiček. Jo, ale jak jsem to bral, tak vlastně taková byla situace, no. Vlastně. Co jsi dělal, když ti zavolal v sobotu večer, co jsi nečekal, ne? Nebyla už nějaká party po sezóně? Party nebyla, chystala se určitě, ale pamatuju si, že jsem byl ráno na golfu, že jsem byl na odpališti a úplně už jsem byl takový klidnej, že ale už to mám za sebou, tak ono asi člověku většinou se trošku oddychne, ne, když už má volno. Jako, už jsem byl v hlavu nastavený, že jako hele, teď si odpočinu, zase do toho šlápnu potom, no ale a já jsem na ten zápas koukal jako po vočku, že jsem to měl jako zapít a něco jsem dělal a najednou mi přišla po zápase SMS-ka, že buď na telefonu a já, tak asi se něco děje. Tak mi večer jako volali, ještě večer jsem vlastně jel do Brna, přespal jsem na hotelu, ráno jsem byl na tréninku, odpoledne jsem hrál, no. No a pak si teda prošel po těm zápase tím finálním katem. A já vůbec nevěděl, na čem jsem, jako říkám, tak... Jakože se zbál, že by ty si tam odehrál zápas, ale zby se domů. Jo, a říkám, hele, tak vlastně já vůbec nevím, jako co tady mám čekat, jako jestli teda se zraní, půjdu na to jako typologicky jeho místo, že bych tam jel, hrál bych tam, nehrál bych tam, pojedu domů zase, už vůbec nevím, ale nakonec to vyšlo, že jsem jel, no. Já si myslím, že tam se zranil Kempas a asi Máša, ne Mašín, nezranil jsem Mašín tam nebo nevím. Už nevím. Ne, taky nevím, ten. Ale tak nakonec si prošel tím katem, říkali ti pak, jestli zasáhneš nějak do mistrovství, nebo v jaký jsi byl fázi, nebo... Ne, já jsem byl jenom nadšený z toho, že tam vůbec jako jedu a byl jsem už i tak nastavený, že já přijmu jako cokoliv.
že vlastně jako vůbec tam bejt, tak pro mě jako nejvíc, koukáš na to jako malej, chceš tam bejt, vlastně kvůli tomu to pomalu hraješ, ale jako vyvrbilo se to tak, že jsem byl jsem v sestavě a odehrál jsem celý turnaj, no. Byl jsem na 7. obráncovi, ale hrál jsem normálně jako kluci, že jsme se střídali a bylo to super, jako. Jaký byl první zápas, když jsi tam vyletěl na mistrovství? To musí být jako úplně... No, byl jsem nervózní, no, hodně. Byl jsi víc, než když jsi šel s Ačkem asi, jo? Jako na první zápas s Ačka, s chlapama, to asi byl nervóznější, ne? Asi jo. Jo. Asi pamatuju, jak jsme šli do toho tunelu, vlastně, jak to už docela hučelo, hráli jsme se Švýcarama, takže ta kulisa byla jako skvělá. A tam se si to nové v tom tunelu jsem si to uvědomoval, že ty kráso, tak jsem tady. Here we go. Jo. Ale začátek nebyl nic moc, no. Pamatuju, že jsem tam jak propad, dostali jsme gól, zaplať pábůh coach challenge a byl offside, tak si říkám, tyjo, tak mám druhou šanci. Tak jako to, tak ten zápas jsme vyhráli nakonec, v prodloužení, tam Pasta docela čaroval, takže to bylo lehčí v tomhle. Ale jako vzpomínám na to jako skvěle, no, bylo to super. Jaký to bylo tam takhle bejt zrovna třeba s Pastou a takhle se nakoukám v té šatně, jenom, že si uvědomíš, jako prostě patřím jsem tady, no. Tak jako byl jsem z něho nervózní samozřejmě za začátku, ale potom jako tím postupem času vlastně zjistíš, jako, že to jsou jako super kluci, vlastně tam byli Neči, to jsem jako trochu znal, ale toho Pasty jsem se jako nechci říct bál, ale to jsem takový jako, určitě jsem jako k němu nešel a plácačky a všechno, ale myslím si, že on mě potom taky trochu poznal a bylo to, ta parta celkově byla super, takže to bylo jako všechno jako jednodušší v tomhle. Vlastně. Tak on má takovou jako i auru, ne? Takovou zvláštní, že přijde tý šatny, že cítí, že tam je prostě, to je hrozně vzácný, podle mě, když to někdo má. Vlastně jako tak. A on si tady užíval, podle mě, že byl jako v české kabině a takže to bylo jako, bylo to super. Takže mistrovství pro tebe asi nakonec povedený, já si myslím, že si tam odehrál dost dobře, ne? Nebo... Jo, asi jako vždycky to může být lepší, vždycky, no, ale jako na první mistrovství si myslím, že to bylo jako, myslím, docela fajn. Jako odehrál jsem si to, myslím, ale bylo to škoda, no, jako měli jsme to docela dobře rozehraný, tam jeden zápas nevyšel a šli jsme bohužel na Švédy, u nich doma, tak to byla docela síla, no. No jste vypadli ve čtvrtfinále se Švédama. Jo. No, a ty jsi v sezóně podepsal v Karpatu. Jo. Kam jsi se přesunul po sezóně, jaký to byl přesun pro tebe do Finska, kde jsi jako musel sám, nebo sám ty jsi vlastně šel s přítelkyní? Jo. No. A za začátku jsem tam byl sám, asi první 3 týdny a no bylo to jako zajímavý, no, jako já jsem vůbec totiž nevěděl, co od toho čekat, jako měl jsem štěstí, že jsem tam měl Čecha se mnou, vlastně tam byl Matyáš Kantner, tam je se mnou, tak jsem se furt na něco něho ptal, protože on už v tom Finsku už byl nějaký pátek, nějaký 4 roky, no 5 let možná 4, ale jako bylo to fakt úplně něco jiného, no, jako tvořit si nový vztahy, nový kamarády, jako zjistit, jak to tam funguje a jako zajímavý. Jaký je město Oulu? Je to Oulu, veď? Jo. Oulu docela pěkný, jo. Docela v pohodě, docela velký město, ono okolo nic není, že tam jako moc žádný města nejsou, tam jsme docela jako odtržený, takže ono tako rozloh je docela velký, ale je to tam všechno, co potřebujeme, no, v tom městě. Jak jsi trávil volný čas tam mimo hokej v Oulu? No, ze začátku tak bylo pěkně, tak jsem chodil k moři, to bylo jako, že to měli moře, pláž, to bylo na dovolený. Dalo se koupat? Dalo se koupat, dobrý to bylo, no, ale potom už ne. No vlastně, tak pak už to je asi těžký. Ale potom, vodo tam teda bylo jako do zápasu, ten program byl jako fakt hustý. Takže ve volných časech klasicky jako odpočíváš, zajdeš si do sauny, tam je to jako hodně, věď. Tam to je hodně, tak to jsem si oblíbil hodně, nebo chodili jsme na večeře s klukama, nebo prostě na kafe třeba, nebo chodit cvičit ještě, tam nějakou tu rutinu jsem si jako furt držel, ale bylo tam furt co dělat, no. Takže přechod hodnotíš kladně do Finska. Jo, docela jo. Jako když se na to podívám, tak prostě nedařilo se, to jako ty očekávání byly úplně někde jinde, ale ten rok jsem si užil, dalo mi to, myslím, že dost, poznal jsem úplně něco jiného, zkusil jsem si jiný hokej, myslím si, že mě to posunulo jako hráče zase a přesně proto jsem tam šel. Jaká je finská liga hokejově, jak to tam je? No je to prostě jiný, je to zase úplně jiný styl, velký hřiště tam jsou,
skoro všude. Je tam pár výjimek. Je tam, že tam máš stejný hřiště všude, nebo tam je nějak? Není. Každý to má trošku jinak, ale je tam víc těch velkých. Potom, a je tam zase potom jedno NHL hřiště, že to je. A to jsou jako výjimky, asi 2 nebo 3, ty hřiště jsou jako menší, ale jinak tam jsou všude letiště. Takže ta hra tam je tomu způsobená, že se jako lítá, ale tolik se jako nezbavuje se toho puku, protože mnohem těžší ho získat. Hodně se mě ptá lidí, jako jaká to je oproti jako extralize. Jako nechci říkat, že jsem nějaký odborník na finskou ligu, jo, ale co jsem si jako všiml, tak teď ta česká liga se asi zvedla výš, protože prostě ty jména, co přichází od té extraligy, tak to je prostě, to jsou jako reprezentanti nejlepší hráči Evropy pomalu. Když to vlastně v tom Finsku, tam ty nejlepší firmy nejsou. A jako jde to znát na té kvalitě, ale zase je tam strašně moc jako mladých hráčů, který prostě jsou úplně v klidu, hrajou první, druhou lineu, top pozice v tom týmu. Vlastně bodování vyhrál 21letý kluk. 80 bodů nebo kolik. To prostě, a tam v každém týmu jsou takhle 2. To je ten největší rozdíl, si myslím. Tak ono je to asi hodně víc takový jako více bruslí, ne? A padá si možná víc gólů. Extraliga začíná být hodně defenzivní a vidíme to, že to prostě na té obraně tady je založený. Je to tak. Přesně. Jako ke konci zavřeně základní části, když jdeš v body, tak taky víc jako drtíš tu obranu, ale tam to je prostě nahoru, dolů, hodně se bruslí, furt se jako snaží bruslit, nestojí se vůbec. A no, je to prostě rychlejší, no, bych řekl. Jak to ještě tam je víc těch mladých kluků. Takže tam je nárok asi na ten pohyb. Jo, tam je to na tom založení, jako na založení úplně všude stejně. No, vy jste vlastně s Karpatem neudělali playoff, ne, letos? Neudělali. To bylo asi po nějaký dlouhý době, ne? Karpa neudělal, nebo? Snad poprvé v historii, nebo? Fakt? No, to ne, možná po 30 letech. Aha. Takže podruhé za sebou neudělali playoff, takhle. Jo, oni už loni neudělali. Jo, a to tam byl vlastně Michal Kovařík, předtím, a ten tam nějak vyhrál skoro bodování, ne? Jo, no. Tomu se tam povedlo, ten tam udělal pěknou stopu. Takže vlastně 2krát za sebou neudělali playoff a samozřejmě zase obrovský zklamání, protože to je tým, který vyhrává tituly a zvyklý hrát nahoře, no. A tak co tam bylo špatně, nebo jaká to byla sezóna, jak to zhodnotíš? Ale těžký, no. Tak tam největší problém byl podle mě, jsme měli hodně zraněných z začátku a vlastně nějaký hráči, kteří byli jako k nám měli přijít a vlastně se udržet, tak jednoho nám už rovnou před sezónou vzali do NHL, druhýho vzali někam do Švédska a to jsou hned jako 2 top hráči, kteří ti jako chybějí. Samozřejmě přišli nějaký jako kluci, ale asi to nebyla taková ta kvalita, co tam byla připravená. My jsme nezačali jako úplně špatně, ale potom se nám zranil golman asi v 10. kole, asi na 3 měsíce nebo na 2,5 měsíce a to s náma zamávalo hodně, no, že tam jsme se jako docela sesypali z toho, protože od nás jako byl jako nejlepší golman finské ligy rok předtím a než se vrátil, tak jsme to nějak už nedokázali zachytit. No. No ale my jsme spolu vlastně byli v kontaktu přes tu sezónu, že jo, a vy jste to měli, jako jste byli na nějaký té pozici chvíli, kdy jste tam mohli nějak playoff uhrát, ne? Jak konci jste bojovali? Jo, jsme tam tak jako se tam, nechci říct, plácali okolo toho 10. 12. místa, tam by se furt postupovalo. Ale potom nějaký ty prostě důležitý zápasy, co jsme měli uhrát, tak jsme neuhráli a tam se prostě hraje back to back a ten druhý jsme taky nezvládli třeba, takže jsme prostě měli jako těžký víkendy, no. A vy jste byl chvíli ale nějak poslední, ne? Tam v tabulce, podle mě. Nebyli jste? Ne, vůbec úplně, ne? Jaký je cestování ve Finsku? Je to náročný, nebo to je podobný jak v Čechách? No, už se nebudu stěžovat na cestu do Třince. Ne, je to těžší, jo, tam cestování? Tak je to daný tou rozlohou té země a ještě tím, jak my jsme jako na severu, ale musím říct, že jako postaráno tam u nás jako je fajn. Dobrý je, že když se hraje dole okolo těch Helsinek a to, tak vždycky letíme, jdem předem. No vlastně všude jsme jezdili, jdem předem. Takže to zas tak hrozný nebylo, ale ono se to potom nastřádá, že už jako člověk toho má potom docela dost. Vlastně jsme lítali vždycky jdem předem, potom jsme někam jeli autobusem, někam bylo potřeba. Když se to nevyplatilo letět, tak jsme jeli rovnou autobusem. Takže typicky, nebo když jsme jeli autobusem, tak klasicky nějakých 5-6 hodin. Už byla taková klasika. Jak je to tam
s kustorama je o vás postaráno jako na úrovni třeba NHL, nebo to je daleko ještě na to? No, ještě to je jako daleko, jo. Ale snažili se nám jako co nejvíc pomáhat, tak vozili nám bagly. Takže vybalovali věci? Nebo když oni přijeli jakoby dřív, tak nám vždycky vybalili. Když jsme to měli nějak stejně, tak jsme si to jako vybalovali my, že jsme se potkali stejně na zimáku, ale třeba jsme jim naložili tašky, oni nám už jako jeli za zápas s nima o den dřív a připravili nám to tam, tak v tomhle to bylo samozřejmě jako fajn. Ten servis tam byl? Jo, něco málo tam bylo. Jaká to byla pro tebe sezóna individuálně, jak jsi to jako užil, nebo jak na to teď koukáš zpětně? Hele, ze začátku jsem tak jako docela, nechci říct bojoval, ale bylo to pro mě jako velká změna. Hlavně i s tím hokejem. Jsem se s tím docela zžíval. Ale dobrý bylo, že jsem furt měl nějakou tu jejich důvěru v tom od těch trenérů a že mě jako třeba nevyndali nebo něco. Občas myslím, že párkrát k tomu bylo jako blízko, ale ne, myslím, že to bylo docela v pohodě potom. To jsem se docela rozehrál. Měli jsme super přesilovku, musím říct. Vlastně jsme měli nejlepší přesilovku v lize, nějakých 33%, jako což je docela dost. Takže jste měli málo přesilovek asi, když jste neudělali playoff. Málo jsme měli, přesně tak. A tak tam nám to padalo, tak tam i to samozřejmě to sebevědomí bylo jako vyšší. A celkově myslím, že jsem jako neudělal ostudu, mohlo to být lepší samozřejmě, ale myslím, že to svoje jsem si odehrál, něco navíc jsem tam přidal. Hlavně si myslím, že jsem se jako nějak zlepšil a jak jsem říkal, to bylo hlavní, proč jsem tam jako šel. Jo. Tak máš tam ještě na rok smlouvu? Jo, těšíš se na další sezónu, na návrat, nebo? No, jo. Samozřejmě se už těším, jako jsem to takový jaký plný očekávání, máme dost změn, jsme tam měli. Trenéři výměna, nebo? Jednou asistenta nám vyměnili, ale teď jsem takovej, že jako plný očekávání, že jako už se na to těším zase, až to vypukne a jsem zvědavý, jak nám to bude. Co fanoušci místní, si tam za hvězdu, nebo jak tě tam vnímají? Já myslím, že fanoušci byli dobrý, když to nám měli těžký, protože oni přece jenom jsou zvyklí na něco jiného, než rád. Občas nám to teda dali vědět, ale furt chodili, takže to bylo super. Na výjezdy jezdili, což jako je jako neuvěřitelný, že vlastně máš to 6 hodin a tam je plný sektor. To je dobrý. To bylo jako super, tak to jsme si jako moc vážili, ale o tom mě to víc štvalo, že jsme jim jako nemohli dát, na co jsou zvyklí. Ale takové ta atmosféra tam je taková, tam to je spíš jako kulturní akce. Že jako jo, fandí se tam, ale že by fandil celý stadion, asi ne. Možná později třeba v nějakých jako playoff zápasech a tak. To jsem nemohl zažít, to nevím. Ale většinou ten kotel jako řve, podporuje a je to fajn. Kolik tam chodí lidí, nebo kolik je kapacita v Karpatu? Ale my máme kapacitu nějakých 5-8 a chodilo víceméně 4,5, docela pravidelně. Takže to je podobný jako kapacitně vlastně jako na Klaně, ne? Asi tak nějaký to bude, ne? Jo, myslím, že to je trošku větší než klanský zimák, ale je to něco podobného, A chodí o 4,5, na ty lepší zápasy 5, takže v tomhle to nebyl problém. Zázemí dobrý tam, pěkný? Máme tam všechno, co potřebujeme. Asi vlastně už to je víceméně skoro všude stejný, tak je to tam přesně jak jsem říkal, máme všechno, co potřebujeme. To je dobře. Pro posluchače, aby věděli, jak to funguje, když hráč z Čech podepíše v cizině smlouvu, tam si zaměstnanec ve Finsku, ne? Což je fajn proti Čechům, že jo? A dostaneš auto, byt, nebo jak to tam máš? Jo, já mám ve smlouvě přímo, že dostanu byt, auto a vlastně o všechno, co potřebuju, tak se mi postarají, Mám tam jako letenky, že mi platí, což je jako taky výhoda. A je tam jako full service, A snídaně, obědy, večeře jsou na zimáku, nebo jenom v den zápasu? Ale my tam máme kantýnu přímo v zimáku a máme tam obědy. Máme teda jako za polovic, ale je to furt jako super výhodný a je tam hlavně pestrý výběr a je to fajn, že po tréninku nemusím řešit jídlo. Takže jdete s klukama vždycky na oběd. Většinou občas si tam jdem sednout. Povětšinou jo. Takže peníze všechny, co ve Finsku vyděláš, tak máš hezky v čistém, odvedeš se do Čech. Je to tak. Přemýšlíš nad finanční stránkou? Jsi už v situaci, kdy nad tím nějak přemýšlel jsi nad tím vždycky, nebo jak to máš s financema?
teď nad tím přemýšlím jako mnohem víc, protože už jako vím, že už je jako je ten čas a už jako něco jsem si jako viděl naštěstí, takže a na tohle jako taky mám super jako lidi okolo sebe, vlastně spolupracuju s jedním, vlastně s mým pánem, s finančním poradcem a všechno s ním konzultuju, víceméně se mi o to stará, nastavili jsme nějaký věci, ať mi ty peníze jako ještě víc vydělávají, ať je nerozfofruju, když v tomhle si myslím, že mám jako skvělý základ od rodičů, že jsem někdy jako neplejtval jako penězma nebo něco takového, že vím, že to je důležitý a vlastně teď se snažíme nějak ty peníze dobře investovat a teď vlastně teď si koupit nějakou nemovitost. No. Se asi jedna koupě nepovedla, viď? Jedna koupě se nepovedla, ale ani tobě. No to já to vím moc dobře, já teď scháněl pozemek a sehnat pozemek a něco, tak teď naštěstí už jsme jasně něco sehnali, tak to vypadá dobře. Ale teda říkal jsi, že investuješ s finančním poradcem, takže dáváš do nějakých fondů, jo, jak to máš rozdělený? Ano, je to do nějakých fondů, který vlastně by měly být teď jako nějaký nekonverzovatelný? No. Jakože že tam je malý riziko, prostě to bude postupně furt vydělávat. Že málo volatilní, to jako to nelítá jako nahoru. Jo. Samozřejmě do něčeho jako taky tam trošku jako zariskujeme, ale zatím jsem s tím spokojený a nemůžu se nic stěžovat. No a nemovitost teda ještě žádnou nemáš, teď chceš koupit první? Ano, ještě nemám. Snažím se teď vlastně koupit nějakou první nemovitost pro sebe, udělat si nějaký vlastně zázemí, takže teď koukám, sleduju jako co se staví a v budoucnu mě to asi zajímá, no. No a co třeba v něco koupit v Sokolově, jako tam může být levnější byty, ne, v Sokolově, než tady. Určitě. Jako na investici, že jo? Jo, na investici je to nějaký můj plán, nějaký dlouhodobý, ale teď jsem si právě řekl, že první bych chtěl vyřešit tohle a potom... Jako na tvoje bydlení. Teda, ano, tam nějaké moje bydlení, právě fakt mít to zázemí a potom samozřejmě pro mě by to bylo jako zajímavější, protože tu oblast znám, mám tam rodiče, kdyby se něco stalo a samozřejmě ty dcery tam jsou úplně jiný než na Kladně. No to je podle mě právě dobrý, protože já mám byty v Žadci 2, že jo, kde vlastně mi pokryje nájem tu hypotéku, což si myslím, že v Sokolově by si zvládl, že jo, na Kladně už je to těžký, protože ty metry už tam jsou drahý a koukal jsem na to a tam už jako těžký najít takovýhle byt, který by ti pokryl ten nájem, že jo. Tak to tam rozjeď v tom Sokolově. Tohle bych to chtěl využít, no, dokud to jde. Takže uvidíme, jak to půjde. Takže fondy, nemovitosti, co nějaký akcie, bitcoiny, nějaký jiný investiční to. Ale tohle mě minulo úplně, ani se tomu vůbec nevyznám, takže já bych nechtěl dávat peníze do něčeho, čemu nerozumím. No. Vlastně, takže si prostě užíváš spíš toho života ale v rámci meze. V rámci meze, no. Tak a vím, že jako blbnou nemůžu, ani nechci, ale je to důležitý, no, jak ty peníze jako investovat, aby tě furt vydělával. Je nějaký třeba sen, co si chceš splnit tady v těch materiálních věcech, nebo vůbec to nemáš? Jo, moc nemám. Autíčkář nejsi, ne? Autíčkář nejsem, jako když to řeknu blbě, no, já byl jako nejvíc naštěný, když jsem si koupil PlayStation první, pro svůj. Když jsem si koupil vlastně PlayStation 5, tak to je pro mě byl jako vrchol, takže já se tak nepotrpím, no, jako, ale nějaký pěkný oblečení si rád koupím, ale jako myslím si, že v tomhle jako jsem fakt jako nějaký svědomitej, že já si jako hodně rozmyslím, než si něco koupím, něco velkýho. Jestli to hodně potřebuju, fakt. To je asi dobře, tady v tom máš plné štěstí. Myslím si, že to je dobrá vlastnost toho zrovna. Jaký máš hobby, záliby mimo hokej, co tě baví? Říkal jsi fotbal, že tě baví? Fotbal mě baví, tak v těch sportech, tak začal jsem hrát i golf, začal teď teda na to není čas kvůli tomu štěňátku, že to je fakt 24/7 ho hlídat a nebo něco, takže toho jsem trošku jako vypad, ale tak fotbal mám strašně rád, na ně koukám a teď mě baví ten pedal tenis, no, chodíme, to mě hodně baví, no. Jo, tak to je dobrý, tak to je teď boom, že jo, v Čechách. Chtěli jsme s klukama teď v týdnu jít na pedal, no vlastně jdeme spolu ve středu, ale chtěli jsme zabukovat nějaký čas, že jo, a koukali jsme na to a tam je to úplně full jako vybukovaný. No. Říkám to prostě teď doma pedal kurt, tak to trefil, ale třeba 2 roky dozadu, tak jsem se bavil s hodně klukama o tom, že by to tady chtěli udělat, nikdo to neudělal, no a koukej, teď to letí. Je to tak, ale to já měl, v té době jako to vůbec nebylo možný, jo, ale jezdili jsme vlastně na pedal
jsme taky byli spolu. V Berouně. V Berouně. No, asi. A vždycky jsem měl na to Kladno zpátky a říkám, tyjo, to tady chybí. Jo. Že kdybych jako měl možnosti, tak bych ho tady postavil. I když vůbec nevím jak, jako, co je k tomu potřeba. A vždycky bylo taky jako vtipný, že jsem si říkal, že hele, na Kladně chybí a teď je na Kladně a je to boom, jako, to tak. No ale kamarád měl udělaný normálně přes ChatGPT i návrh, měl to všechno už to, ale chyběly finance a prostory, nedotáhl to. No, tak udělali to tam dobře, ale vím, že třeba o tom jsem se bavil s klukama ve Finsku, vlastně jsem tam měl pár Švédů a ve Švédsku to byl taky boom, pár let zpátky a teď si jenom, jako, teď tam je jako obrovský prostory s pednovýma hřištěma a těžký to zaplnit teď. Že to najednou, ta vlna najednou spadla a že teď jako moc nevěděli, co s tím. Vlastně, já to vím právě, protože ve Švédsku byl vlastně mojí manželky, že jo, táta tam trénoval a když tam trénoval, tak v tu dobu se tam pedal hrál hodně. Jo. Nebo trénoval, vlastně i jeho syn tam byl, že jo. A takže se tam pedal hrál hodně. A říkali právě, že tam jsou postavený haly a takhle. No a bylo to furt narvaný a teď má problém s tím, že právě lidi, jakože to opadlo, samozřejmě, asi se to furt chodí hrát. Jo, ale už to není takový, to bývával. Ale vím, že třeba ve Španělsku, Itálii, tak je to velký boom. Jo, to jo. Protože tam, jak je teplo, že jo, tak tam ty lidi mají rádi a ono je to atraktivní hlavně na koukání, že jo, ten pedal. Je to super, jako fakt mě to baví a hlavně já nejsem žádný tenista, takže víc ti to odpustí, mě to baví prostě mnohem víc. Jo, když jsi s klukama, jak si dobře zahraješ. Jo, spotí se to, přesně, splní to účel, si myslím, pro všechny. Takže pedal, fotbal, se štěňátkem chodíš? Se štěňátkem hodím hodně ven, no teď. Baví mě to ty procházky. No, tak až to vyroste, tak to bude ještě zábavnější. Plánujete cvičáky nějaký? Jo, plánujeme něco tam dáme. A ono to fakt bude jako skvělý, no, ono bude lítat. Tak oni jsou lovecký psy, ne? To lovci. Tak něco ulovíte, ne? To nevím. Možná nějakou kachnu k večeři. Jo. Tak holku už lovit nemusíš, holku máš, takže to je dobrý. No. Ale no, nějaký hobby další, asi nic, no já nejsem tak jako, mám rád jako nějaký seriál se podívat, nějaký něco zajímavého, filmy mám rád. Do kina chodíme jako rádi, když je jako něco zajímavého. Myslím si, že jsem obyčejný v tomhle. Takže letos už dovolenou si říkal, že neplánujete, takže teď už budeš jen trénovat a pak zpátky do Karpatu, kdy jedeš do Karpatu? Ale na začátku srpna začínáme 3. Tak to je pondělí, tak nějak ten týden předtím. Nebo víkend předtím tam už budu, ať se trošku rozkoukám zase. Rozkoukat s Pejskem se vracíte asi, ne? Jo. No a úplně jsme odbočili, jsem se tě nezapomněl zeptat na letošní sezónu ještě, do tu sezónu. Byla olympijská sezóna, že jo, kde jsi dostal nominace, dostal ses na olympiádu, tak to muselo být úplně ještě krok jako nahoru, ne, oproti tomu mistrovství. To bylo úplně něco jiného, no, tak bylo to jako úžasný, jako pro mě to bylo něco nepředstavitelného před sezónou, ani jsem nad tím jako vůbec nepřemýšlel, že jako, já jsem viděl, že tam jako olympiáda je, ale nějaký jako šance jsem si jako vůbec nedával. Vůbec. Tak ty jsi jel na nějaký ten první sráz, ne? Nároďák asi jsi jel? Měl jsem na ten první, tam jsem byl zraněnej. Zranil jsem se, takže jsem tam nejel. Jo, to vím, to jsme se... A jel jsem až v prosinci. A tam si fakt myslím, že se mi to povedlo. Že fakt jsem hrál jsem fakt jako dobře. Sedlo mi to, prostě tak, jak si to sedlo v té sezóně, jak si myslím, že se to sedlo i na tom srazu. A i tím vlastně, jak mě ty trenéři znali, tak si myslím, že jsem jako v tomhle nějak jako přesvědčil, že to dokážu odehrát a když jsem se dozvěděl, že tam vlastně jedu, nebo že tam jako pojedu a tak to bylo jako neuvěřitelný, jako skvělé. To byl jako jeden z nejsilnějších jako momentů, no, zatím v mém životě. A jak ses to dozvěděl? No tak byl jsem po zápase, naštvaný samozřejmě. Ve Finsku, že jsme prohráli a najednou mi volal mi Židla. Tak jsem říkal, tyjo, co chce takhle jako večer, že my jsme spolu něco řešili jako ohledně nároďáku ještě předtím, tak jsem říkal, tak mi chce k tomu ještě něco říct. No tak jsme jako keceli chvíli a potom mi říká, no tak tě tam mám napsanýho, no, tak se dobře připrav. Že to prostě bude ještě něco jako mnohem víc a jako já jsem nevěděl, co říct týdu, já jsem kejval jsem jenom, jo, tak já se připravím. Odkejval jsem všechno, jo, tak hele, budeme v kontaktu, čau. Jsem to típl a vlastně v té době to bylo taky vtipný, že tak vlastně vyšlo to tak, že Karpat pro nás uspořádal pro naše holky, že se můžou jet podívat na zápas do Tampere, vlastně hezká hala, že tam mohli být den předtím, takže jsme na večeři,
mohli být druhý na zápase a potom jsme jeli zpátky autobusem a jsme jeli s holkama. No a vedle mě byla jako přítelkyně, ona jako co je a no a já tam jedu. No. Tak jsme to jako, jsme byli nadšený jako úplně. Hned jsem volal domů, tak ty brečeli jako rodiče. A ty jsi nebrečel? Měl jsem na Byla slička, jo? Měl jsem jako, snažil jsem se to držet, protože okolo mě všude byli kluci a já jsem to jako nechtěl jako ještě někde říkat, dokud to jako nebude oficiální. Jsem to jako rád řekl vlastně Matyášovi Kantnerovi, tak ten byl jako nadšenej, no, a furt jsem si to jako přemítal v hlavě, že jako tyjo. A potom nebyla otázka, jako co tam budu dělat. Byla, jo, jako přišlo tě to takhle tady to. No, tak to je taky asi to moje myšlení nějaký, no. Asi ale... no, ale tak kdybys tam neměl co dělat, tak tam nejsi, že jo? To je pravda, to jsem si taky říkal, no, ale taky, hned říkal jsem, já tam přijmu cokoliv, jako jestli podávat pití, dělat dobrou atmosféru, tak jako cokoliv, já se, i když takový jako moc nejsem, že jako nechci být moc jako výrazný v té kabině, říká, to k budu dělat šaška, a už jako od začátku to bylo jako skvělý, jako já jsem se na to fakt snažil připravit, chodil jsem makat navíc, v těch zápasech jsem se už snažil jako hrát tak, jak se tam bude hrát, jako hrát rychle, jednoduše. A vlastně, jak jsme přijeli tam, do toho Milána, tak tam to úplně na mě padlo, jsem se koukal všude s otevřenou pusou a potom vlastně se připojili všichni ty NHL hráči, tak pár jsem jich jako viděl vlastně poprvé v životě a už si je musím zatrénovat vlastně s NHL hráčema, tak to bylo jako skvělý. Jak to probíhalo vlastně? Vy jste měli sraz v Miláně, nebo jste měli sraz? Ne, my jsme měli Evropani, nebo ty, co jsme byli z Evropy, tak jsme měli sraz ve Varech. Tam jsme trénovali, vlastně ta naše evropská část tam přiletěla, nevím kdy vlastně, ani nějaký týden před. A o 3 dny později se tam dorazili všichni jako z Ameriky. Vlastně jsme stihli vlastně ceremoniál ještě. No já jsem tě viděl na ceremoniál v televizi, jak jsi šel mával si vlaječkou. To taky bylo, to bylo taky neuvěřitelný. Jako. Vlastně pro mě ještě jako pro fotbalového fanouška jít na vyprodání San Siro, tak to jsem měl jako husinu a to bylo taky jako skvělý zážitek a taky jeden z nejsilnějších momentů jako v mém životě vůbec. A vlastně jsme tam 3 dny trénovali, byli jsme vlastně na té olympijské vesnici, potom se připojili kluci a už se to tak jako už dolaďovalo do toho prvního zápasu. No a ty jsi měl před tím zápasem nějaký instrukce, jako co budeš hrát, nebo věděl jsi? Nebo... Věděl jsem, že ten první hrát to jako nebudu, že prostě, že uvidíme, ale řekl mi, že hele, prostě tenhle zápas nebudeš hrát a potom prostě uvidíme. Já jsem říkal, jasně, jako úplně v klidu. A byl jsi rád, že jsi nehrál, nebo jsi chtěl hrát? Ne, tak když už jsem tam byl, tak jsem si chtěl zahrát. Ještě kort proti té Kanadě. Ale jako ten level byl fakt jako obří. Že jako sám nevím, jako jak by to vypadalo, ale když jsem to viděl fakt ze zhora, tak jsem si říkal jako wow, že jako tohle ještě, to je něco, co jsem jako nikdy nezažil. Jako, takže to byl vlastně možná rád trošku. A jsi neskočil do druhého zápasu, nebo až později? Jsem do druhého proti Francii, tak na rozkoukání asi příjemnější, ne trošku? Asi to bylo příjemnější než Kanada určitě, ale i ten zápas byl dobrý, jako oni jak byli nepříjemný, tam jsme na chvíli trošku jako vypustili, no a hned to bylo 3-3 najednou a potom jsme tu kvalitu jako měli, že jsme to jako nakonec uhráli, ale zážitek skvělej, zase měl jsem tam rodiče, přítelkyni a to bylo jako skvělý. Jak ty si odehrál i vlastně ten zápas proti té Kanadě, ne? Ne, to jsem nebyl. Ty jsi nehrál já už ten poslední. Já jsem hrál potom ještě ten třetí, to 8. finále, nebo jak se to jmenovalo, a na ten s tou Kanadou jsem zase hrál. Tak to já jsem se právě si hrál. Se uzdravil Honza Ruta. Jo. Ten byl vlastně měl trošku, byl nějak zraněný, uzdravil se a vlastně šel hrát a já jsem byl zase na tribuně úplně v pořádku, ale zase ten zápas byl jako skvělej. To se bude vzpomínat si myslím hodně dlouho, no. Takže jsi měl nějakou šanci vlastně okusit ten NHL level na tom turnaji, na té olympiádě, nebo jsi to úplně jako nebyla tam šance? Já nevím, jaký zápasy jsi vlastně hrál. Hrál jsem potom se Švýcarama. Jo, tak tam asi měli dobrý tým, ne? Tam ty měli dobrý tým, no, tak to asi s tou Kanadou by to bylo ještě jako o level jako vejš, ale ty Švýcaři byli taky skvělí, tak to vidíme teď, jako jak jsou vlastně poslední roky, jak jsou skvělí, jaký mají dobrý hráče a tam jsem si to trošku okusil, no, že i na tom malém hřišti
A byl to jako dobrý zápas. Si myslím. Ode mě nevím už ani, já už se ani nepamatuju moc, ale tak jsem to jako odehrál, no, ale jako žádnou velkou díru světa jsem tam jako neudělal, tak. Ale že tam jsem od toho ani nebyl moc. No vlastně. Měl jsi tunel, jo, v tom zápase? Docela jo. Byl jsem jako docela v rauši, no, že vlastně jsem po zápase jako jsem za ní nepamatoval, co se tam dělo. Ale takový zápasy jsou nejlepší, ne? Občas, když jako nevíš a nepamatuješ se. Většinou jo, prostě jsem šel a hrál a nic jiného mě nezajímalo. No a po sezóně si vlastně ještě jel na mistrovství světa, kde už si tu roli měl výrazně větší. O trochu, jo, bych řekl. Já jsem taky na olympiádě určitě ne. A to tam jako jste se mi všichni jako mladí beci v podstatě líbili na to mistrovství, to bylo asi v pohodě, ne, za tebe, nebo? Zase, mohlo to být lepší. Jako, tam jsme se to jako trošku vlastně zbabrali sami, ale myslím si, že na to, jak jsme měli mladý tým i u těch obránců, tak si myslím, že jsme to odehráli jako slušně. Vlastně klukům se to taky docela povedlo, si myslím, a jako zase super zkušenost, jel jsem tam už taky trošku jako sebevědomější trošku, no, ale celkově se to jako, nemůžu to hodnotit jako úplně pozitivně to mistrovství, ale bylo to jako, bylo to fajn, myslím, že jsme to s klukama odehráli, na co jsme měli a zkušenost dobrá, samozřejmě. No, kdyby si se, nevím, 3 roky dozadu podíval na to, že pojedeš na 2 mistrovství a na olympiádu, myslíš, že by si to řekl, že pojedeš? Určitě bych to neřekl. Určitě ne, proto si to jako strašně vážím, že se mi to jako vůbec povedlo. A je to něco, jako o čem jsem ani jako snil jako malej, ale nějaký cíl to vůbec jako nebyl. A prostě jak to šlo postupně, tak teď si to trošku jako uvědomuji, že jsem jako byl na mistrovství světa, byl jsem na olympiádě, což je jako pro mě jako úplně neuvěřitelný. Tak ono ještě je to vlastně lepší v tom, že tam vlastně byli NHL hráči, že jestli se dostali tady v té jako jo. Jakože tam byla velká konkurence, v té konkurence, že jo. To určitě jako fakt jako kdyby mi někdo řekl, že prostě pojedu na olympiádu, kde jsou NHL hráči, tak to bych mu zaťukal na čelo klasicky a řekl mu, že je úplně blázen, ale povedlo se to, věřím, že jsem tam jako byl z nějakého důvodu. Cesta k tomu prostě byla jako těžká, tvrdá a tohle bylo prostě nějaký zarosti učinění. Tak kdyby zůstal u fotbalu, tak možná jsi byl v Mexiku letos. To nevím, jestli by byla výhra teda, ale, jo, takhle. Ale to bych určitě nebyl. No, myslíš, že ne, jo? Že by si se ve fotbale, kdyby si dřel, že by ten talent si nedohnal, jo? Těžko říct, to nikdo neví. Nikdo neví. No, kdy jsi byl v životě nejvíc pod tlakem? Tak nejvíc pod tlakem jsem byl, řekl bych před tou sezónu po té dobré sezóně. Tam jsem byl jako pod velkým tlakem. A docela jsem byl pod tlakem, i když jsme hráli na mistrovství s Kanadou, tak nás tam docela zavřeli, tak to bylo, tak to bylo taky pod tlakem. To bylo hodně pod tlakem. No a jak jsi tu situaci řešil, když si vlastně bylo na tebe to očekávání? Přesně. Ty už jsme se o tom jako bavili, ale řešil jsi to nějak, já nevím, jaký máš třeba rituály před zápasem, jak se snažíš, jako když se nedaří, většinou když se daří, tak každý umí hrát hokej, že? Ale když se nedaří, tak jak to řešíš? Jsi na sebe kritický, nebo se uklidňuješ, jak to máš? Ale jak si třeba říkal ty rituály, tak samozřejmě rituály mám, kterým věřím jako doteď a prostě bohužel jsem taky trošku takový, že když mi z toho něco vypadne, tak jsem takový jako nervózní nebo něco, ale už jsem se trošku naučil jako na to dávat takový jako detail a víc to jako prostě nechat, jako víc snažit se jako ovlivňovat věci, které jako dokážu ovlivnit a nedělat si hlavu nad tím, co nedokážu ovlivnit. A v té době vlastně jsem se snažil jako věřit tomu, co dělám celou dobu. A jak jsem říkal už předtím, tak v té době jsem jako hodně komunikoval vlastně s Edim Kreglem. On mi furt jako říkal, hele, v klidu, vlastně ty věci tam jsou, ono to tam padne a to, jako, že to není to jako prostě špatný, že jako nehraju špatně, ale ono to přijde, ať se jako nebojím. No. Tak samozřejmě naštěstí to přišlo a tak jsem se snažil prostě dělat to, co jsem dělal furt. No, ale nejsi jako úplně flegmatik, ne? Jako když se nedaří, tak asi tě to
Nebo jsi jako flegmatická povaha? Nejsi, ne, podle mě. To i nejsem, no. Nejsi, Myslím si, že jako už dokážu nad tím jako se pozníst a jít dál, no. Asi sebekritický, když se stane chyba, nebo už umíš právě mávnout jako rukou a řekneš si jedem dál další situace? No jako, myslím si, že je dobrý, že i vím, že, jako, že jsem něco jako udělal špatně a i vím, jako, že to stojí třeba jako za prd, tak jsem takový soudnej, že jako vím, že to prostě je špatný, ale zase zatím udělám jako čáru a snažím se jít dál, no. OK. Tak jo, Ticha. Já ti děkuju, že jsi přišel. Přeju ti, ať se ti daří v nový sezóně, užij si ještě léto, pořádně zamakej a doufám třeba, že se v sezóně potkáme na nějakém srazíku. Já ti děkuju, Ady, že jsem tady mohl být a přeju ti hodně štěstí do sezóny a hodně štěstí s tím podcastem, protože děláš to dobře, baví mě to. Posloucháš? Poslouchám. To jsem a rád. Doufám, že to stálo aspoň za něco, tady ta epizoda. Jasně, já jsem rád, že jsem se od tebe dozvěděl se nový věci a jsem rád, že jsi tady byl, takže díky moc. Já taky díky.